Městském úřadě v Ústí nad Orlicí, kde proběhne slavnostní přijetí účastníků starostou města. Abych vás co nejsrdečněji přivítala na dnešním slavnostním setkání účastníků 54. ročníku Kocianovy houslové soutěže. Dovolte, abych využila i této příležitosti a představila vám i našim hostům členy organizačního týmu letošní soutěže. Nadačního fondu mistra Jaroslava Kociana v čele s předsedou správní rady panem Pavlem Sedláčkem a jednatelkou paní Jarmilou Fajtovou. Rolnutím soutěže s festivalem se organizátorům podařilo vytvořit jeden výjimečný originál, který postupně získává na cennosti. A právě v této souvislosti jsem si v uplynulých dnech položil otázku, v čem je ono kouzlo ukryto. Já to řeknu stručně. Já si vážím strašně těch mladých, oni mě teď většinou nerozumí, já to pak řeknu prostě v jiné řeči. Že vlastně věnuji ten čas volný, oni ho moc nemají, protože ta škola je v dnešní době tvrdší, než byla za našich časů. Oni přijdou domů ve 4-5 hodin a pak jsou unavení a pak mají cvičit a jestliže chtějí být na té úrovni, jako tady předvedli, tak oni opravdu musí cvičit, oni tady se nedá nic odšiřovat. And he really thinks that if you want to do something good, you cannot be alone. You need a team. Věc, kterou vy mladí umělci umíte, a to je čízlu. I realize that all of us, as we are. A přát, tak já děkuji všem organizátorům, tak jak tady jste, ne, tady stojíte možná velmi, velmi pokorně, a já řeknu s mírou nenápadnosti. A zároveň vám přeji, ať se nám daří. A co nám daří v těch dalších ročnících. Tyto účastníky konkursu. Дуже рада була приїхати сюди і пограти на цьому конкурсі. Ми давно ж була мрія приїхати сюди, у нас булася. Já myslím, že letošní Kocianovo Ústí zase posunulo laťku dál. To je první věc. Druhá věc, dokázalo, že kultura, že je jedno, jestli se dělá na velkém či malém městě, že jde o to, jaký je obsah. A důkazem toho je, že jsem přijížděl lidi i z poměrně daleka. Včerejší koncert byl navštíven s lidmi, kteří jsem jeli 150 km tam a zpátky. No a já si jenom přeju, aby jsme měli kolem sebe pořád spoustu lidí, kteří nejenom mluví, ale taky makaj a takový lidi se tady naštěstí objevují a my je potkáváme a pracujeme s nima a já doufám, že do těch dalších let, že se nám bude dařit a že ten festival, který samozřejmě tím pádem potažmo logicky bude pozvedávat dál a dál i po té organizační stránce Kocianovo houslovou soutěž, že bude mít své místo a že si už bude pevné místo na slunci, protože si myslím, že po těch 7 letech už můžeme říct, že si určitý základ už jasně vybudovalo a já jsem moc rád, že se na to můžu podílet a navíc už se tady cítím jako domácí, takže kopu za domácí. Krásné odpoledne, dámy a pánové, milí hosté. Krásné, byť dnešní den padal déšť a poněkud se ochladilo, ale to nám bezesporu vůbec nevadí, protože doufám, že jsme všichni společně prožili krásné jarní dny v podobě nádherného hudebního svátku, který nazýváme Kocianovo Ústí 2012.
Na dálku zdravím do Prahy, neboť to byl žák Jaroslava Kociana a já myslím, že jeho jméno je potřeba tady stále připomínat a mám radost, že to, co on tady vlastně opravdu pozvedl a v tu tradici kocianovskou leta skutečně pečoval o ní, tak my v tom budeme pokračovat a já, pane profesore, na dálku vám slibuju, že se o to budeme starat co nejvíce. Jaroslav Kocián byl člověk, který si tuto péči zaslouží a navíc prostřednictvím jeho jména také se samozřejmě máme šanci více dozvědět o Ústí nad Orlicí. Mě radosti z kultury, budu se těšit na další setkávání, těším se na příští ročník, který samozřejmě už jsme začali v nezávislém. Přeju, ať se jim daří a ať se jim daří nejenom v tom, jestli získají někde první, druhé nebo třetí místo, ale aby také v životě. Jarda je skvělý řečník, on vám to tady řekl všecko krásně, ale já spíš tady budu mluvit v té technické nebo teoretické rovině. Skončil tedy další ročník Kociánovy houslové soutěže. Naše porota vyslechla celkem 47 mladých houslistů, z původních tedy 60, z čehož polovička, 24, byli Češi. Když včera soutěž skončila, říkal jsem si, jestli to, ten počet, který přeci vám se trošku snížil, není málo. Ale řekl jsem si, málo to není, protože Kociánova soutěž je opravdu specifická soutěž, náročná soutěž. A i když máme různé jiné soutěže u nás v Česku, například soutěže základních uměleckých škol, v žádném případě se to nedá srovnávat. A takový třeba argument, že někdo dostal druhou cenu v celostátní soutěži Zušek takzvaných a tady nepostoupil do druhého kola, tak takový argument já neberu, protože tady opravdu jsme na tom topu a sem opravdu jezdí ti nejlepší. No a máme tu první cenu, první místo. Získává Klára Erdingerová Staňková Brno. Vítězkou třetí kategorie se stává Marta Hereha Ukrajina. Čtvrté kategorie, kterou je Dorotea Vasilinova Kristova Bulharsko. Už je na cestě do letadla v Praze na Rusíni, takže bohužel vám ji nepředstavím, což je pochopitelně pro nás velká, velká škoda. Dozajista se v tuto chvíli všichni společně bojíme, že vám ho nepředstavím, respektive protože víte, že vítězka čtvrté kategorie tady není, ale já vás o to neochudím, protože porota, a to zcela jednoznačně, rozhodla, že titul laureáta 54. ročníku Kociánovy houslové soutěže pro rok 2012 získává Marta Hereha Ukrajina, vítězka třetí kategorie. Jednoduše jsme se domluvili, že tady Marta ještě zůstává. Já totiž oznámím, že laureátka dále získává pozvání k účasti ke koncertnímu vystoupení v rámci 9. ročníku Mezinárodního hudebního festivalu pro mladé virtuózy v Dubaji ve Spojených arabských emirátech. Cenu předá ředitel dubajského festivalu a člen poroty Kociánovy houslové soutěže pro rok 2012, pan profesor Riad Kuci. Její laureátka letošního ročníku Kociánovy houslové soutěže Marta Hereha a její pedagog Mária Hereha, která získává poukaz v hodnotě 3000 korun. Ceny vydavatelství Editio Berenreiter Praha předá paní Jana Dittrichová, členka správní rady nadačního fondu mistra Jaroslava Kociana.